většiny voličů. A opět i k tomuto číslu tak, ale už ho tady máme mít. Hamanovou komentář. Ano, těch 57% jsme odhadovali zhruba k té 12. hodině, no, kdy jsme ukončili sběr těch dat. Děkuji za ten úvodní pane komentář. Pane ministře. Teď už se podíváme na ministerstvo zahraničí, protože nás zajímá. Nemůže kohokoliv obvinit, že se nepostupovalo čistě, demokraticky a poctivě. A dovolte mi, abych připomněl naši ústavu, že všechna moc pochází z lidu. Lid České republiky svobodně v přímém hlasováním poprvé ve svých dějinách rozhodl o otázce, jejíž váha je neobsažitelná, jejíž váha se dá velmi těžko posoudit. Rozhodl o vstupu do Evropské unie. To ano, je jasné, nikdo je nemůže zpochybnit, nikdo nemůže zpochybnit způsob, kterým bylo dosaženo. Dovolte mi, abych poprosil ještě o slovo